Ahoj, tady další pohledu na hru Citadelum. Je to třetí pohled, já jsem tady minule dostavil divadlo, kde cvičím nějaké dva trestance, kterým jsem tady postavil. Tady jsem je najmul. Konečně jsme taky v plusu, což mě těší. Tady mi dochází suroviny. Ne, máme plný sklady. Takže, potřebovali jsme to tady upgradenout. Bejce, mlíko. Nemáme. Vejce nemáme, ve velkým. A vy chcete taky vejce a mléko. Chce to koupele, divadlo a studnu. Všechno splňujeme, tímhle to taky splňujeme, vesměs vše. Já jsem se díval, jak s tím vydrbat. Nevydrbu s tím nějak. Musím to zase, když tak celý předělat, což je nákladů a nákladů. Chtělo by to vymyslet nějaký... I pro vás. Když to řeknu blbě, nějaký plán, řekněme, tady můžu to posunout o dvě, tady udělám mezeru. Naším cílem je dostat se do jednu bitvu Discovery 2 Cities Production. Discovery 2 Cities. By mohli dělat Discovery. Oho! Jo, takhle! Dobrá. Tak to jsem tady nevěděl, že tady takto funguje. Ale dobré vědět. Tak, jdeme zpátky do města. Já škoda, že nemůžu tohle třeba vzít a mouvnout to, jo? Ty zahrady. Proto přemýšlím, že ty zahrady možná ustavit nebudu. Bude to pro mě jednodušší. Na rovinu. Tebe dáme move. Tam uděláme dvě mezeru. To je hrozný tohle. Takhle, teďka jim samozřejmě tady zase odbourat ještě. Tohle musím. Všechno jsou to prachy, jo, který já vyhazuju. Má to za něco? Fast travel speed. Dobře, objevili jsme nové město, to mě těší. Ale ještě musím přebombardovat tady, co znamená tohle. Takhle. Další věc, co jsem si říkal, že by možná bylo efektivnější zjistit, kolik to dává tahle věc. Fontána. Ona dokonce je větší. Vidíte, jaký má záběr. Jo. Tak dáme tebe move. A jdeme stavit. Tím pádem tíhle splňují 55, tíhle splňují 55, tíhle splňují 55, tíhle nesplňují nic. Jsou to břídilové takzvaní. A splavíme to tak, že tady dáme ještě jednu fontáně. Dáme tam nějaký strom, protože stromy jsou mouvnutelný.
takhle. A máme všechno splněno. To sami vlastně bychom mohli už udělat klidně tady. Kámen máme, prachy na to máme, vydělávat vyděláváme. Takže já bych tady klidně dal takhle fontánku mládí. Jsme na krásných... Kolik to máme teďka? Nevím. 30... 56. Zónou. Je to fakt lepší. Pomalu bych tomu se nemusel mít tak velký, ale na to, aby dostal téhle úrovně, jsem to potřeboval. Možná jsem to udělal blbě, management window, to mě nezajímá. A jdem se podívat, co jsme tady zjistili na mapě. 2 daily balance plus 80. Obchod. Tohle nebudu balancovat. Kámen. Začneme prodejem kamene. A začneme 10. Tak. A ty bys mohl jít klidně sem a tady udělat. Trade. Discover two cities a vytvoř obchodní cestu. Hele. Nevěděl jsem. Nevěděl jsem. Mohl jsem mít už příjem dávno. Další věc, tím pádem by se mi hodilo, už můžu stavět barak. Máme nějaké ty tašky? Máme. Ale co jsem chtěl ještě, těžba k šutru. Je tady někde stone deposit ještě tady. A nebo tady udělal ještě jeden. Má to teda nějaký? Nemá. Tak tím pádem bychom tady mohli udělat další těžbu kamene, jak se říká tady. OK, někdo se v nám pobil, minus jeden človíček, nevadí, máme jich ještě 18 navíc. Prohledat města, produkt 25, armor. Tak jdeme na to. Já si myslím, že dneska bychom to Centurion training, recruit barák, jasně, explore training, to mě nezajímá. Archer, Infantry, Guard. My máme mít produkt 25, Armor. Tak to teda nevím. Produkce... To někde vyrábím Armor. Blbost, že jo. Aqua, škola, tohle jsou... Super, Relic Found. Krása. Pojď. Tady to můžeš prohledat? Discovery? Ne, tady nemůže. Recall. Tak tady si myslím, že to nemá cenu prohledávat, že? Nedělá Rix Discovery a tady budeme dělat. A tady to vypadá na nějaký válečný. Dobrý, teď mě úplně zasekl, co jsem chtěl. Jak jsou na tom ti dva? Ready. Celebration event. Performance. Takže vybereme dva, jak by to psalo, a dáme zahrát divadlo. No to je bžunda. Kolik lidí se přišlo podívat na tuhle skvělou hru. Můžete si to užít taky, tady nám to dává nějaký plus, bonus zábavy. Prachy 1400, stone, máme 253 kamene, produkujeme 100 za den. Možná bychom mohli tady v tom městě dát 20 za den. Klidně. 30. Tak, jsme zaměření na kámen. A co tady máme? Zbraně, chleba. S chlebem na tom nejsme dobře, takže to obchodovat určitě nemíním. A my jsme chtěli... Action Shogol. Mohl by najmout dalšího. A dalšího. Ať se mi pomalinku cvičí.
budeme dělat větší bžundu v našem divadle. A jdeme teda na tohle a tady budeme mít nějaký zabijáky místní. Tak, předpokládám, blablabla, occupation 0 ze 7 move, demolition. Military legion of your soldiers. Dobře. Evidentně mi to bylo k hovnu. Centurion training, nevím jestli jsou centuriony. Infantry a nebo guard training. Nebo tady máme explorera. To taky si myslím, že nechci. Plebse potřebuje plebejny 90, mám 80. Tak pojďme udělat tady normálně nějaký tady základní tyhle, dáme tady cestu. Děláme si tady taky pěkný, že jo. Zrychluje to chůzi, ale jo, dejme tomu, že ano. Kamenů máme teďka dost. Myslím, že tady to můžeme takhle zrychlit. Hned to vypadá lépe, hned se na to lépe dívá. Co to divadlo stále hraje, stále kvoká. Tak, ten ještě asi nedohl, tento vál, máme příjem 1500. Nádhera, jak jsme na tom? Vejce. Takže jdeme produkovat a jdeme produkovat vejce. Jedny slepice už tady máme, tak budeme produkovat další slepice, ale to bude málo. Tak dáme ještě jedny slepice a dáme rovnou 2%. Lidi rost, jo, nevidím důvod tohle. Potřebujeme kolik ráz? 2, 3. Já potřebuji udělat zbroj, ok. Pšenice, tohle meče zbroj a to vyrábíme kde? Jasně, tohle potřebuju. A mě to chce vlastně jenom, abych produkoval armor. Sheet, armor. Dobrá, takže jdeme produkovat armor. A aby jsme mohli produkovat armory, chce to warehouse, iron ore, armor. Iron ore mám pocit, že netěžíme. Počkej, co to je? To je iron, tak těžíme iron. Vidíš to? Já si myslím, že to je jíl. A on je to dokonce iron. Paráda. Hele, nemáme problém. Všechno jde jako po drátkách. S vodou nemáme nikde problém. Vejce jsou na tom jak, vejce na to budou za chvilku dobře. Produkce 148 za den a tenhle má 70. 148 a 70 je kolik? No, víc než se dokážu spočítat. 148 a 70 je 210, 200, tady ten a ten se 15, 30, 60, 90. Měli by to stíhat. Měli by to už teďka stíhat, opravdu, jo, ty vejce. A poslední, co budou chtít, je mléko. Takový ty mléko, tvary, stroje. Dáme tady 2%, ať máme 16 za den, ironu máme dost, lidí nezaměstnaných máme dost. A pojďme se teda mrknout, co ty kravičky. Prdnem tam rovnou takhle dvoje, dáme tam jedna doplná a plus jedna navíc. Ti, co taky mléko chcou, 15 za den, to je to stejný jak vajec. Tady by to mělo být dobrý, vejce by měly být v produkci, vejce, nemám tady vejce, proč ty nemám vejce, food. Produkujeme, spotřebáváme, vejce by měly být v prohodě, produkujeme, spotřebáváme, v prohodě, takže jsem to skoro spočítal, dnes říkali 120 a něco kolem 150 dolů, takže to jsou v pohodě. Pšenici máme až, teďka teda spotřebováváme dost, ale tam bych se toho nebál. Chleba. Pekáreň, kde máme pekáreň, kde nám hoří?
Hasit! Hasiči hovno hasí! Když jsem u toho, teď mě furt mě verbujou k hasičům, nož nevím. Dobrovolník tady na dědině. Což uvidíme, když jsme u toho. Takže by to měli někdo opravit, než nám to znova chytne a spadne. Možná tady dáme i nějakého človíčka navíc. Tak teďka mi něco vyskočilo a nevím co. Nová éra! No čučaj na to! Jaký krásný to máme! Tady chrapoš, medi, tady ti už co dotrénovali, ne, ti jsou unavení. Máme jenom tisícovku za den, chtěl by to s tím něco udělat. Mléko. Tak to jsem ani netušil, že tohle se stane. Ale je to fajn, je to fajn. Je to fajn, fajnový a já jsem hledal pekáreň. Tady je pekáreň. Sawmill, granary, bakery, no, teď jsem na to klikal. No, dobře, takže uděláme další bakery. Dáme tam rovnou dva čamprdlíky. Tím pádem pšenice, ještě tady máme plno, jo, pšenici nemáme kam dávat vůbec. Takže bych neměl strach, máme 12, 13, 14. Měli jsme říká nadprodukci pšenice, pokud se nepletu. Pšenice, co to melu, chleba. 160, 70, takže já bych klidně mohl jít zde a dát obchodovat 5 chleba. 10 za 30. OK. Ten je špatný ze mě. Meče bych chtěl. Tady se nám chýlí ve... Tady jsme v pohodě, v pahadě. Homeless, Heat, Gladiators, to je v pohodě. Apollo, Ceres a Jupiter. To mi říká, pojďme postavit Apollo, Ceres a Jupiter. Apollo. Create celebration. 200. No, uděláme to. Bůh Apollo. Počkej, mi vymyšlený 4. A tady nám hoří. Hoří, hasiči, hovno, hasí. Máme dost lidí nezaměstnaných, pojďme to tam naflákat. Tady bych taky mohl dát jednoho. Plus tohle, plus tohle. Co ta sypka? Co na minule hořela? Dobrý, tak to opravili chlapci moji milí. A co jak ty padá tady? Hoříme. Mohli byste to prosím uhasit? Tady by mohl přesílat ty domy a udělat tady už zpátky tu širokou cestu, když jsou schopný to pokryt těma studnama. Tak, to by se měli pokoj od tohle boha. Neutrál, ten je v pohodě, tihle dva, ty kráso. Oni na mě sešlou nějaký zlo. Já to čuju. Kolik ty chceš?
50 melonů. Dobře, zařídím ti festival. A ještě Ceres. Celer, tady nějaká bohyně Celer. Skilla. Ty chcou betonovat s taškama, dobře, tak ti dají 10, taky dám. A olej neprodukujeme. Dobrá. Hele, dobrý vidět. Ja, tak už je tu. Ajajajaj. Už to chápu, my musíme ty bohy prostě ustívat, jinak nás prostě zlikvidujou, že jo. Dostal mi tamto nastavení. Ty nebuď nasraná, jo, zase tak moc, babo jedna. Dobrý, tak 4 budovy nám rozbila, zabila nám pár lidů. Nenaděláš nic, produkujem armor. Vyhraj jednu bitvu. Otázka zní, jak se zde bojuje. Máme armor, meče a tohle, takže vyrobám, boom, pojďme sem. Kde to bylo? Tohle. 220 peněz. Denní příjem, musíme počkat. Až bude denní příjem, jako jo. Já to prostě dám narychlo, ať se někam dostaneme. Ten denní příjem je tady kurně za dlouho. Jak jsou na to moji chlapci? Vynikajícně, pšenice, neutrál a tak tady tebe, dobře. A bitva. Mají 24 a 18 jezdců. Takže uděláme lučištníky určitě. Že oni mi zabili Explorera. No bez tak. Nevadí. Dneska to nachystáme a příště se podíváme na bitvu. Máme 3000, tím pádem můžeme postavit výrobnu štítu. A mečem. Mečem můžeme dokonce obchodovat, že jo, jsme se dívali. Meče. A ještě jak našetřím, tak bychom mohli teoreticky udělat i ty lučišníky, že jo, proč ne? Takhle. A můžeme pak začát pomalinku naverbovávat. Teď je o to, jak jsme na tom s železem. Denní produkce a konzumace v pohodě. Jsme na tom úplně v pohodě, další prachy budou. Bohové, teďka jsme s nima za dobře. Neutrál, Pluto. Jem na tebe. Ne, to bych si říct. Máme teda tady nějaký tohle import. Počkej, kde je import? Tak to jsem si nevšiml, tady je i nějaký import. Tak to nechci. Buj a sil, prodávej. A to sami je tady, že jo? No, richtig, nechci. Takže my budeme prodávat a skilla Sightl. Sight, to mi připomíná dneskovou hru, jo. Já bych teda mohl se podívat zpátky na tu budovu, která dělá... Tohle ne, tady divadlo, pojďme. Je to něčemu dobrý? Nevím, ale chci to. Chci to zahrát si. Tak, dobrý. Bla bla bla. Tohle mě teďka netrápí, tady jediný je ten Pluto, 5 dní naposledy. Kdy nám tady dělal neplechu, že jo, to si pamatujete. Pluto, Ceres, Apollo, Pluto. Uhaz to, nebo to spadne. Ty krávo, ale to ještě na tom hodně bídně. Opravit, nebo na nás bude Bůh naštvaný. Festival 200 hrozný. Pojďme.
Je možný, že minule ta bohyně mi tady nedávala žádný bonus, že mi spíš dělala peklo, jo, ale to já právě netuším. Hele, masíčko byste chtěli, jo, to víte, že jo, na 20. Dobře, jdeme na masíčko. Další výrobní řetězec, který musíme zde spravit, a je to těžba masa. Potřebujeme vepřák. Vepřák dáme sem. Dáme jeden vepřák. Jak jsme na tom se šutrem, jsme na tom relativně dobře. A já jsem se chtěl podívat na výrobu, ale to tu ještě nemáme, toho oleje. A potřebujeme křezníčka. Tímto zdravím pana starostu vedle z dědiny. Tak, 20 za den produkuje, 12 za den produkuje, boom ho 24. A budeme chtět masa kolik? 40, to mi ho vyndej. Produkujeme 48 a spotřebujeme 40. 40 na 40, to je málo. Tady jsme na tom na 4. Defense. Obrana. OK, chápu. Jsme pod palbou. 1, 2, 3, 4. Deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct. Ty kráso, ty mi to tady milijou. To je zasrání, zasrání. Tak, jak jsme na tom? Vojáci v tréninku, 4. No a co teď jako? No nádhera, nádhera! Tak se mi to líbí, když to krásně všechno svítí. Počkej, proč mi to tady hoří? Zdrhajou, nebo jsem je zabil? Postavíme. Tady taky něco spadlo, tady nic. Šest ze sedmi. Ještě 16 se má vycvičit. Nevím, kde tu armádu jako mám, jo? Vynikajícně. Trošku nás vypleskali, ale to se nedá nic dělat. Měli jsme toho zbytečně moc, tak nás utrpení zbavili. OK. Deploy Login. Máme tady 4. Ekonomii, job, jasně, chápu, resource, job. My jsme tady mohli dát opraváře, výběrčího daní 4, 6 do obchodu, ať to trošku letí. Já jsem chtěl toho svíňaře ještě jednoho, že? Armor můžeme stopnout. A trade legy. Jo, takhle se to bude dělat. OK, chápu. Ale na válku bychom se podívali až příště. Dneska doděláme tady základní věci, jako je získání potravin pro naše lepší lidi. Tím pádem ty bys měl jít 48, 12, 60. A říkám to správně, 48, 12, 60. Tak teďka by to mělo být úplně přesně. A měli bychom mít pluse.
20 masa, což je výborné. Ještě mě zajímala jedna budova, kde jsem to viděl. Tady byl teda Explorer, ale to bylo kde? Udělej Explorera. Tady ne. Tady to bylo. Ne, kde to bylo? O, dívej se na to, ty krásu, a tož to dává, 56, 73, dobré, takže jako ten začátek je složitý, ten mindset pak může být úplně jiný, jo. Kde jsem to ale viděl, to Explorera? Weaver, chce to, tyjo, z čeho to vyrábí, z borůvek? Flex, OK, ale mě zajímá, kde jsem to viděl? Explorer, tak tady. Takhle jedno Explorera, chce to pšeničku. No a já bych udělal další věc. Antsteed, co tady máme? 120-65. Vynikající. Jsme věk 6. Aniž bych chtěl, tak jsme to splnili. A tady ještě teda to maso. A výbra. Hele, jednoho Explorera určitě nasadíme a další bych chtěl teda, když děláme oštěpy, tak bych si prosím tady k jedný archery. Jedna cíhla, ukaž to. Tady by to chtěl zrušit a udělat tady krásnou cestu. A dáme tady k... Easy. Tak tebe tím pádem dáme movenout sem. Tebe dáme movenout sem a tebe dám movenout někam do Rici. Sem. Tady vykopeme tohle a natáhneme tady krásnou dlážděnou. Cestu mám na rozhazování, chci to mít krásný. Škoda, že tohle nedává třeba plus jedna aspoň, že jo, když jsme u toho. Mám pocit, že mi tady jenom neustále hoří, nebo se mi to zdá. Ti bohové jsou šílení, ti jenom hoří. Hoří a plápolají. Dobrý, to by se měli krásný nový dlažby, baráky. Teďka máme vytuněný, jak nic. Tíhle jsou Weaver. Takže taky, když jsme jenom rychlosti podíváme, Weaver budou chtět 75 za den. My si postavíme Weavera a ten dělá nevím kolik za den. Bum tě tam, prdnem ti tady zrovna tady kamennou cestu. A je to tady glita. A ty budeš potřebovat kolik? 2, 3, 4, nevíme, nezjistíme. Produkce jednoho políčka je kolik? Prdneme rovnou 2 a dáme tady kamennou cestu. 80 za den, my budeme potřebovat... produkem 160, 570 to konzumuje. Plus 1. Tak, tady máme teda, můžeme najmout jednoho Explorera. A já tam chci dát jenom... Jak nasadím Explorera? Jasně, tady můžu kupovat, tady můžu prodávat.
Legie, já chci tady toho Explorera. Deploy Explorer, OK. A jeď sem. No vlastně ono to nemá význam, protože já se přesně tady nedostanu. Nechám ho tady. Jdeme ještě zpátky a začal jsem vyrábět ty archery. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20. Uděláme si 20 těchhle, 20 těchhle. A máme vydešený. S pšenicí jsme na tom jak, ty kráso, úplně blbě. Tak, musíme produkovat hodně, hodně pšenice. A teďka máme produkci 900, spotřebu 90, no. Tak to jsem zase možná přehnal. Tak, tady už se vyrábí 100 za den. A naše konzumace je 90, takže jsme v mírným plusu. Mírný optimus, zase mi někde hoří. Ty vole, to ten chrám, ten Jupiter, už hoří snad po páté. Co tady sakra děláte, chlapci? Chlapci, chlapci. Jo, taky bychom tam mohli dát hasiče, že jo? Když jsme u toho. No, máme to tady na prd postavené. Můžu tady dostat cestu? Tak, máme malaklaní. Tenhle hasiči hovno hasí. Tak, teď už by to mělo být snad lepší. A nedošáhne mi sem každopádně opravář. Takže sem ještě musím dát opravář. A to by mělo být pro dnešek vše, si troufnu říct. Tak, tady už by to mělo být teďka v cajku, ten by měl být za chvilku opravený. Tady dáme aspoň dva, pojď mi to tady opravit, 54. Neříkej, že ten tam nedošáhl, ne. ...84, dobrý. Opravuju. Takže, jak říkám, dneska jsme se posunuli hodně daleko. Tak, tady budou další žlučišníci. Příště se podíváme na válku a to bude vlastně endgame v téhle části, protože máme vyhrát jednu bitvu. Ono už asi toho ani moc nebude navíc, protože... Máme 7000 příjem s tady tím malinkým městečkem. Neskutečný. Škola. No, na to se podívám příště, takže já vám díky za sledování, snad se líbilo, napište, ohodnoťte a příště zase u hry Citadelu. Ahoj.